Tak dobře. Skočím dovnitř a zkusím to po svým, ale až se vrátím, chci vědět, o co jde. Dobře, běžte to zkusit. Ela es un guapa, neříkám, že hezká, vyšlapaná stezka, volám směr Nebraska, Nebraska gym na western moc teplo, tequila se leje. A už je mi jedno, tvoje malý tělo, princezny mám u pasů a všechny jsou low, hluboko a na kolenou, za jednu směnu zapomenou. Mám 4 ruce a všechny jsou levý, mám 3 nohy a 2 nejsou věrný, plná hlava očí, jenom jedno dobře vidí, aspoň srdce má místo pravý. Čtyři ruce, ale všechny jsou levý, mám 3 nohy a 2 nejsou věrný, plná hlava očí, jenom jedno dobře vidí, aspoň srdce má místo pravý. Jak už jsem to říkal, všichni jste mě slyšeli, že nejsem maniak a nejsem ani rapper, kerky na mým těle, ale nikde žádnej tatér. Jsme generace zasraných oček, jsme generace pochcaných moček. Nikdo se tě neptá, jak se ti tu daří, však mám 4 ruce, všechny jsou levý, mám 3 nohy a 2 nejsou věrný, plná hlava očí, jenom jedno dobře vidí, aspoň srdce má místo pravý. Tak proč se mě ptáš, jak se mi kurva daří? Jo, a já se vrátím a promluvíme si o těch Rolexkách. Já nesnáším lipsingovat, Yes. ale nějak to tam musím dát.